Tak přátelé, mám tady další případ. Mám tady A4, 110 kW, 2018 a jsou tam časté regenerace podle zákazníka. Takže zákazník vlastně porovnává a porovnal s podobnými motory ve Škodovkách, jak často se regeneruje a zjistil, že tady těch údajných 300-350 km mezi regeneracema jsou dosti krátké intervaly. Takže to je jediné, na co si stěžuje. Jinak to jezdí všechno, jak má. Co se týká výkonu, startu a tak podobně, všechno je v pořádku. Takže když to řeknu jinými slovy, člověk, který by se nesnažil tomu tolik rozumět a nebádal nad těma hodnotama, které jsou v té diagnostice, tak vlastně by si to nevšimnul. Vlastně si nestěžuje ani na zvýšenou spotřebu paliva, na žádné jiné problémy, pouze na časté regenerace. Všechno dokumentuju. Všechno. Takže, to, co jste psal, je něco ještě novýho? Tomu nějaké ještě poznatky? Jenom poznatky, co se mi zdá, tak když prošlápnete plyn a pustíte ho, tak jak spadnou volnoběžné otáčky, jak se malinko zvýší a zase padnou. Jo, to je, jo, takový jako nějaký. Takový nějaký jako projev. Jasně. Co je u těchto těch motorů, já nevím, tý řady EA288, co jsem si všiml, tak občas jako trpí na ty studený starty, že třeba jednu, dvě otočky udělají navíc, jo, ale je to jeden za 10 startů, já nevím, jestli to je nějaký nastavovačtík, vačkový řídel nebo něco, ale to bych neřešil, spíš netrápí to zaplňování toho DPF, no, a je to rychlejší. A vy nějakým způsobem to jakoby studujete, nebo nějakým způsobem do toho víc jakoby se ponožujete, jako že to... No, že jako to, laický pohled No tak to je jako správný přístup, že? Vlastně jako z toho vyčet a prostě v jaký kondici je ten motor, jestli... Jasně. Problém, no. Já nebejt jakoby automechanika diagnostik, tak taky jako něco mám, tak chci tomu nějak trošku rozumět, jo. No, takže jasně. Já jen koukám, jestli to nějaký poškození nebo něco. Jo. Dobrý. Prima. No, ono právě je problém s jednou věcí, kterou řeknu rovnou, že vlastně tady u těch aut, nebo u těch motorů je hodně aktualizací softwarů, kde furt vychytávali právě ty regenerace, jo, ty intervaly a jak ale regenerovat, kde regenerovat. Já jsem se koukal, tady, byl jako ten nejaktuálnější software, jo, možná se to jako změnilo, protože to je tak rok a půl, co jsem se na to díval, jo, takže... Jo, to by teoreticky nemuseli, to je 2018? 2018. Jo, no. Je možný, že tam třeba něco přidali, jako je to, v každém případě, a to je 110? To je 110. A právě jako ve firmě máme tí samý jako řady a když jsem to zkoušel jako na Mátkově, tak tam jako ten vypočtený obsah toho popílku jako je výrazně nižší než ten kalkulovaný, jo? Že i při dalších jako jízdách na dálnici se má schopnost jako regenerovat, když to tady, jako, jak říkám, s tím ujedu prostě 350 km a začne to jako regenerovat. A má to jak v podnětí, jak dlouho může trvat regenerace? Má to nějak poslouchaný? Je to kolem 20, 25 minut, jo? Jako... 25. No, protože otázka je, jestli, jo, to jsou ty dvě základní cesty, jestli je co regenerovat, jestli si jednotka myslí pravdu a opravdu regeneruje, jasně, jako hmotně ty saze, anebo jestli si myslí, že regeneruje saze, jo, že vlastně to jsou dvě věci, buď to se něco špatně spočítává, anebo reálně opravdu ten motor produkuje větší množství sazí a tím pádem musí častěji, jo, že to je taková jakoby věc. A ještě další věc, já to vypozoruju z průběhu těch teplot právě, jestli trvá dlouho ta první část regenerace, když se snaží zahřát všechno a zahřívá dlouho a pak teprve chvíličku regeneruje reálně ty saze, anebo jestli je to chvílička ten začátek, že teplota jde rychle nahoru a pak regeneruje opravdu ty saze v tom filtru, jo? Že vlastně jsou ty dvě fáze, než se zvyšuje teplota, pak teprve se vypaluje, tak co z toho je vlastně delší a jakým způsobem vlastně vůbec ta se probíhá, no, právě. Z toho se dá vyčíst, no, takže budu potřebovat dosáhnout ty regenerace, co to dělá, no. A když pak uvidím podle teplot a fakt uvidím, že saze se dlouho spalujou, jako reálně opravdu teplota za filtrem furt drží a furt ty saze jedou, tak budu muset se kouknout, jestli co se děje třeba s motorem a tak, jo. Ale jak říkáte vy s motorem, jako výkonově, nějaký změny výkonu nebo nějaká nelinearita nebo nějaký cukání nebo tak něco se neobjevuje, jako ne, s motorem jakoby takovej není problém, že by nic výkonu... Nic takového jako nepozoruju právě, proto... V těch kilometrech
tak by mě jako překvapilo, kdyby byl ten katalyzátor nějakým způsobem jako potřebovaný už ta vrstva, nebo tak, že by to nebylo, ale jako nic není nemožný, že jo. Ale jak je to ještě kombinovaný s tím SCR, vlastně katalyzátorem, při tam střikování toho, vlastně tý močoviny, ano. Tu redukci noxu. Jak jste říkal na svých streamech, že to je neštěstí. No, ta kombinace je vražedná. Agorutil těch motorů, protože tam je právě problém, jako priority SCRK jsou někde jinde než priority DPFK, jo? Takže jo. Ta jednotka musí jako nějak si vycházet a musí, má jako, většinou má prioritu, co nejčastěji regenerovat právě proto, aby SCRK mohl vůbec fungovat, když je to na jednom nosiči teda. Protože když ho nechá trošku zaplnit víc, tak ztrácí vlastně funkci SCR, jo, v té chvíli. Jo. Takže prostě tam je problém, že má některý jako výpočty, hele, radši to zregeneruju už jako při 10% prostě sazí a budu mít SCRko v pohodě, jo. Ale samozřejmě musí taky jako fungovat tak, aby furt neregenerovala, nešla nafta do voleje a další věci. Ale jsou třeba známý auta, které fakt regenerují po 350 km, jo, třeba dieselgaty, které se přehrávají a je to normální. Ale ta regenerace trvá chviličku, jo? Trvá třeba 10 minut, že prostě najedou teploty, pak jednotka zjistí, že tam je pár sazí, šup, jde to pryč. Jo? A dělá to i za strojna, třeba nastartujete a po minutě dvou se spustí regenerace prostě klidně, protože ona už si je schopná do minuty vohřát katík a jede. Jo? A asi přece má motor 20 stupňů, 30, jo? Ale katík má prostě svých 250 a to je důležitý pro tu regeneraci a je schopná regenerovat prostě kdykoliv v podstatě. Jo? Takže tady budu muset prokouknout, do jaký míry je to normální a do jaký míry opravdu tam vidím ty teploty, že je to divný. Jo? Takže tu divnost to musím zjistit a uvidíme. No. Takhle porovnávám jenom ze Škodovkama, to je jako odlišný, ale ten systém střikování by měl být stejný, že jo, ta EDC17, nebo co tam je. To možná bude už 64, C64, no. To byly vlastně i Euro 5 a pak i Euro 6 vlastně, ty vlasti. Já tak jenom kouknu ještě na motor. A vy jste to nějak koupil, nebo to už máte deal? Já nebo? To mám 2,5 roku. Jo. Ono je to 60 tisíc, teďka to má nějakých 110. Takhle z mechanické stránky věci, tím, že jsem spíš jako mechanik než elektronik, jasně. Jsem šel po těch jako bolístka tohle z toho motoru, to znamená jako nízkotlaký Eger DPF. To jsem měl vymontovaný, šílená práce. Když už to měl člověk vymontovaný, tak jsem to radši vyměnil, jo. Ale v podstatě tam bylo jenom kondenzát vidět z toho asi pravděpodobně, jak produkuje katalyzátor, že jo. Nějaký kondenzát tam byl trošku vidět. Nevím, jestli možná to bylo spojeno s chladící, proto jsem to jako měnil. Další věc, na co to trpí, tak jsou prostě mezichladiče toho stlačeného vzduchu, že občas jako unikají, takže to bylo venku, včetně Egru. A to Egru jako trošku jako sazí, jo, nějaká lehká vrstvička, nic, co bych neočekával v těch kilometrech. Jo, takže... Na tom vysokotlakým nebo na tom nízkotlakým? Na tom vysokotlakým, jo, jasně. Protože ono to je hned tady na tom. Jo, tam vlastně, a on je i chlazený, myslím taky vodou. No, on je chlazený vodou vlastně. Tady je vlastně ten vysokotlak, tady má škotící kátolnost, to je ten mezichladní stlačený vzduchu. Jasně. A ten nízkotlak, když jste rozebíral, byly na tom nějaký saze? Bylo to očouzený? Mám tu fotku, bylo to jako lehce, ale oproti tomu, co kolikrát jako kolovalo na internetu, že tam je, tak... Jasně. To jestli to ještě nejdu. Krásná kocůvka. Tam nic moc není vidět, ale jako lehce, spíš tam zbytky adebů, jako bylo asi trošku vidět něco, ale jako nebyl ucpaný nic, jo. Mě tak jako paměť závaz, to je všechno čistý, takže... Jasně, no tak zmonitorujeme tu regeneraci, co se tam děje a uvidíme, jo. Pokud si tam nic nestěžuje vyloženě, tak jako když si s tím, že tam je nárok na to, že ten motor může něco produkovat víc jako ze sebe těch sazí, tak bych udělal pár nějakých testů jako základních, jestli opravdu tam ta kouřovost není lehce zvýšená nebo víc zvýšená a uvidíme, jo, protože
Jak jsem říkal, no, stříky, ty jsem z toho vlastně dával ven, ty jsem nechal normálně čistit a testovat na stolici a ty jsou úplně jako v pořádku, jo. Takže už nevím, po čem dál jít. Jasně, jasně. No, tak já zkontroluji ty výsledky, zkontroluji i tu účinnost toho katu, tady se dá docela dobře zkontrolovat. Na počátku ty regenerace právě se ukáže, jak rychle dokáže vystartovat s tou teplotou. Protože ono sice je pravda, že pro filtr pevných částic ten katalyzátor může docela dobře rychle fungovat, jo, ale už nemusí dobře fungovat třeba pro ten SCR katalyzátor, kde taky má nějaký, nějakou. Jenomže to by hlásilo právě SCR, jo, ale to naštěstí nehlásí, jste říkal, že to je prázdný, takže naštěstí ne. Takže řekl bych naopak, že pokud to nehlásí nic o účinnosti SCR, vlastně, tak to je vlastně taková známka toho, že by ten katík měl vlastně úplně s přehledem fungovat i pro to DPF-ko, jako dobře, jo, protože on mění NO3 na NO2, nebo prostě nějaký ty, takže si myslím, že by mohl jakoby dobře fungovat, takže to je jako i předpoklad, když mám jiné to, takže to by muselo být nějaká, to by se muselo něco stát před tím s motorem a že by to způsobilo, že ten katík by se nějakým způsobem prostě nefungoval, nebo že by se tam dostal volej, nebo něco prostě, ale takhle si myslím, že by mohl fungovat, no, takže spíš předpokládám, že buď to teda to bude špatný výpočet ty jednotky, že je nějaká prostě zamotaná v těch výpočtech, anebo že reálně teda z toho motoru něco jde, takže uvidíme, no, uvidíme, jsem na to vedavý. Takže je tady několik možností, vidím tak tři možnosti, které by to mohly způsobovat. Za prvý, samotný zákazník se příliš zabývá těmi regeneracemi. První věc. Druhá věc, nebo druhá možnost, je, že skutečně ty časté regenerace jsou a řídící jednotka si vymýšlí, že chce regenerovat, neboli nemá proto opodstatnění, má špatný výpočet, že je potřeba regenerovat. Takže špatné průtoky filtrů nebo jiné průtoky filtrů, než si jednotka myslí. Takže taková zacyklená, špatně zadaptovaná řídící jednotka. Třetí, poslední možnost je, že opravdu motor produkuje velké množství sazí a tím pádem jednotka musí častěji regenerovat. Tady už je systém AD Blue, vstřikování močoviny, to znamená, tady se nám do toho ještě promítá vlastně i tento systém. Nicméně nic to o něm nehlásí, žádnou účinnost SCR systému, vstřikovač nebo ten senzor NOX, takže všechno tady je v pořádku a budu se tady zaměřovat pouze na to DPF. Budu monitorovat, budu s tím jezdit a budu monitorovat regenerace. To znamená, podle teplot a tlaků poznám, jestli opravdu jednotka to myslí vážně s tou regenerací. To znamená, jestli tam ty saze opravdu jsou, a nebo jestli si to jednotka prostě vymýšlí. A nebo budu vidět normální průběh regenerace, takový, jaký má být, na to, že jsou intervaly jenom 300-350 a zákazníkovi budu muset tedy říci, že auto normálně jezdí a funguje. I když nezjistím nic zásadního, stejně na tom autě provedu základní testy pomocí osciloskopu. Slyšíte dobře, přátelé, osciloskopu, ale i pomocí sériové diagnostiky. Mám na to auto čas, nespěchám, zákazník také na to nespěchá, s cenou za diagnostiku je smířen, takže se do toho můžeme společně pustit. Pojďme na to. Tak první, co koukneme, je samozřejmě do paměti závad a verze softwaru. Tak nejprve ta paměť závad. Žádná chyba. A verze softwaru se mi tady zdá docela nízká, i když je to nová generace jednotek, tak podíváme se do počítače, jak na tom jsou verze softwaru, jestli není k dispozici nějaká novější. Vidíme. Tak ještě jsem našel tady, je tam 33, 32 a to je přesně ta verze, která je tady u nás 33, 32. Je to tak, takže je tam nejaktuálnější verze softwarová a v paměti není nic, takže máme čistý štít a pojedeme se podívat na parametry za jízdy, co to dělá, co to nedělá.
Nebudeme zatím spouštět regeneraci, jenom budeme sledovat základní parametry, včetně filtru pevných částic, hlavně teda filtru pevných částic a těch periferií emisních systémů, které mají vliv hlavně na filtry pevných částic. Takže takový základní jako log, potřebuji to projet, potřebuji se i projet, potřebuji někam zajet, takže toho využiju. No a potom mám dvě možnosti, buď to budu testovat komponenty, udělám základní testy komponentů motorů, anebo budu opět dál čekat na spontánní regeneraci vyvolanou buď kilometrově nebo tlakově. Takže to ještě nevím, to ještě uvidíme. Takže základní parametry, zatím jsem si tady zvolil vypočtenou a naměřenou hmotnost sazí, tak ta naměřená je o trochu vyšší, jako není to o moc, není to o moc, ale je to přece jenom trošku víc, což by znamenalo, jako že buď to teda víc kouří, nebo jednotka má špatný výpočet, jo, nebo jsou špatný jízdní režimy, takže tyhle ty možnosti to jsou. Kilometry od poslední regenerace je 145, takže podle zákazníka říká 300 až 350 km, takže jsme tak v polovině intervalu, takže budu s tím muset najet minimálně 150 km, aby se mi spustila spontánní regenerace, což budu samozřejmě potřebovat. Hmotnost olejového pepílku je 26 gramů a mes je 80, takže je vidět, že už tam je slušný počet gramů, ale ještě to není nic hrozného. Na to, že to má na je to nějakých 100 000 km, to ještě docela jde. Jo? No, dám si tam ještě teploty. Jo? Dám si tam teploty. Mám hnedka tady. Takže mám tady, takhle na jízdu teď nebudu potřebovat ty popílky, ty dám pryč, abych ušetřil. Kilometry taky tam nemusím dávat od poslední regenerace. Teďka mě jde o tu jízdu, takže co já budu monitorovat. Tak tohle si dám pryč, tohle si tam nechám, ty saze. Dám si tam určitě ty teploty. Tak tady je vstup filtru částic, takže by to mělo znamenat, že to je mezi katem a filtrem. Napěťově to pozorovat zatím nebudu. Výstup filtru, takže teplota za filtrem, akorát ne napětí, ale hrubá hodnota, to je tady. Tak to je za filtrem. A ještě bychom tady měli vidět ty teploty. Tak, teďka tady ještě jestli tam musí být teplota turbodmychadla a teplota před katem, tu pak najdu. Teďka ještě teda tady je filtr částic, snímač diferenčního tlaku 1. Tak, 13 hektopaskal, podíváme se, jak to reaguje. A otáčky, roste nám to. Tak, můžeme se podívat na offset, jak vypadá, znamená, jak je snímač posunutý o 4 hektopaskaly, no, dobrý, dejme tomu, i když mohl by trošičku kecat, na ten se samozřejmě taky zaměřím, udělám jeho test přesnej, ten by mohl spouštět dřív ty regenerace. Dynamický offset, to znamená za jízdy, když tam jsou nějaký tlaky, tak tam měří dobře, jo. Tak a teďka ty teploty ještě, ty tady nebudou, musíme dát přímo teplota, protože tam nebude v tom slově filtr, to já tady filtruju totiž. Teď se mi něco kouslo, dobrý. Takže, no a celý se mi to vymazalo? Ne, nevymazalo, dobrý. Uf, to je mazet. Tak a dáme si teploty. Jo. Tak a tady budu muset jet po těch teplotách a najít si, kde to máme. Tak. A tady už jsou nějaký snímač teplot. Plnícího vzduchu to nechceme a je tady turbodmychadlo, vstup turbíny, snímač teploty, takže tohle by mělo být přímo před turbem, teplota, tak ještě se podíváme, co to je za jednotky teda, tak hrubá hodnota a tak, kde jsme to byli. Tady napětí nechceme, hrubá hodnota tady. Tak, tady už máme tu teplotu, to je ona, 147. Podíváme se, jak to reaguje. Tak, a ještě tady máme
ještě by tady mohlo být jedna, jeden snímač teploty. Podíváme se na to. Takže vstup turbíny a výstup turbíny. Takže tady je výstup turbíny, teplota, a tady je vstup turbíny, teplota. Takže čtyři teploty, čtyři snímače teploty by tady měly být, jo? A ty mě zajímají. Tak, dáme si tam samozřejmě otáčky motorů. Otáčky motorů. Dáme si tam, kolik to saje. Teďka jde o to, kolik to bude u mě teda hodnot. Ale zkusíme. Tak. Měřič hmotnosti vzduchu, hrubá hodnota, miligramy na zdvih máme je tady, Eger funguje, nebo je otevřen tedy, tak to nám stačí. A teďka ještě možná kolik to plní, jo. Požadovaná hodnota plnícího tlaku, to tolik nepotřebujeme, teďka prostě vyloženě jenom plnící tlak. Takže plnící tlak tady máme a teďka ještě potřebujeme, poslední je teda poloha plynu a vyjde to do těch 12 hodnot, takže poloha plynového pedálu. Tak, máme tam zrychlení čtení a na těch 12 hodnot tady máme skoro 2 vzorky za vteřinu. Když dáme ještě skupinu požadavku, uvidíme, jestli nám to tady nepřečte, už ne, jo. Bypass zkusíme časovačů, je to stejný, jo. To stejný. Takže pustíme se do toho. Můžeme si dát klidně logování, připravit to tady. Píšeme si tady první jízda. A 4. Tak a můžeme jet. Tak, teď mám nahrávání jak sebe, tak i plochy, už trošku kvalitněji, takže to vidíte dobře, ty všechny parametry. Já samozřejmě nejsem zastánce toho koukat za jízdy na to, jaký tam jsou parametry, jo, to v žádném případě, ale úplně nemyslím si, že ideální zase necítit ten motor a to auto a dívat se na monitoru na nějaký křivky, to zatím ne, ale teďka to opravdu jenom projíždím a sleduju, jestli se všechno tak nějak chová, jak má. A musím se s tím o tom tak trošku zžívat. Takže není to vůbec jednoduchá věc, tohleto, protože to nic nehlásí, zákazník si na nic nestěžuje, jenom na ty časté regenerace, které ho znervozňují. Jo? Takže jde o to se s tím trošku zžít a podívat se na ty parametry. Přiznávám, že se i některé věci jako učit, vlastně podívat se na ně. Vidím tady docela dobře, že ty teploty před turbem, to znamená vstup turba, se docela rychle pohybují. Přidám plyn, jde to nahoru, uberu, jde to dolů. Jo. Tím chci říct si, že jako teplotní čidlo může fungovat dobře. To se docela dobře testuje, protože tam není problém s tou teplotou vystoupat na 400, třeba 500 stupňů. Takže můžeme se podívat na tu hodnotu. Já tam dám takhle myšku, jo. Přistá tady to, takže přidám půlce plyn, máme tam 500, 570, jo, snímač teploty funguje, 670, ten problém nemá. Ten první snímač je opravdu velice důležitý, ten snímač teploty, protože ten chrání turbo, takže pokud by ten snímač byl vadný, jednotka by ho detekovala, že je vadný, tak prostě nouzák, jo, nouzák, nejde to vytočit do otáček třeba, nebo ne, jakože by to nešlo nastartovat, to asi ne, ale prostě bude tam opravdu velký nouzák. Takže tady ten první snímač funguje docela dobře. Nevidíme na ten druhý, co je za turbem, tak takhle si to dáme trošičku. Je to tak, jo? Jo, ano, ano, ta druhá teplota pod tím je teplota za turbem. No a potom už to jsou ty teploty filtrů a katalyzátorů. Je to tam zpřeházený, nejde to tam teda samozřejmě správně, ale podle těch názvů to poznáme, co je co. Takže díváme se. Já se teďka, jako zajímavý je sledovat i ty hodnoty sazí.
jo, jak to s nima vypadá, jak se mění. A hlavně, jak se rychle plní ten filtr podle řídící jednotky. To znamená podle toho, co jednotka spočítá. A ty gramy těch sazí počítá na základě výpočtu dalšího, nebo spíš předchozího výpočtu toho popílku. A ten popílek zase počítá podle nějakých vstupních parametrů, hlavně to jsou kilometry, kolik to má najeto, ale jsou to i jiné výpočty, ke kterým jednotka dochází po regeneraci filtru pevných částic, nebo i při regeneraci filtru pevných částic. Ty výpočty jsou složitý, já je neznám, jo. Možná, že někteří samozřejmě znají víc a více v tom jsou to specialisti, já je neznám, ale vidím ty výsledky, takže vidím tady pořád, že je o trošku větší hmotnost sazí skutečná než vypočítaná. Což je 60? To možno? A tam jsou nějaký policajti. Takže já musím pomaličku. Tak. Zrovna tady jsou policisti a měří. Dobrý den. No, to je úsek častý, kde to každý fakt honí. Je to dobře, že tady jsou. Protože je tady ještě obec a každý už to sviští a přijíždí před koncem obce a neumožní těm, kteří jedou před tím, zrychlit. A pak na ně nadávají, že zrychlili. Tak, a zrychlím až teď. No to tam nebude na videu, tyhle ty keci, které každý dává na YouTube. Tak. Takže opět přidání plynu. Já jsem si nevzal sluneční brýle. No, vadí. No, připravím se, ještě si tady jako tam dám značení. Kdyby náhodou se něco stalo někde, rozsvítila se kontrolka, nebo bych se vyboural, nebo to nějak zacukalo, zhaslo tak podobně, což nečekám. Ale kdyby náhodou, tak si dám tady ještě myš na značení, což znamená, že tady, když kliknu, tak se mi to tam do toho logu, do toho záznamu ukáže, nebo taková značka, marker. Tak, přidám pořádně plyn, ještě znovu ten teplotní senzor. A tady to poznám potom z logu, teď se nekoukám samozřejmě na ten displej, dívám se před sebe, protože jedu rychle a je potřeba potom se podívat na ty teploty, které tam jsou i za turbem, i před katem, za filtrem. Takže teď jedu kilo 30. Jsem na dálnici, halo. Tak. Takže to byla zátěž. No a jak tam tom jsou saze? Jo, nepatrně stoupají. A takhle to vypadá, přátelé, že vlastně neříkám, že jsem najel nějaký velký počet kilometrů, jo, mám za sebou tak 10 kiláků, ale ty sase se nějak extrémně nezvýšily. Ani nevím, kolik tam teda předtím bylo vlastně, ale myslím si, že ani ne o gram, jo. Což je což je jako normální, i když ještě si počkám, ještě aspoň 10 kiláků najdu a podívám se, jak se to naschromáždilo. Mám tady kilometrovník, mám, takže uvidím, kolik jsem ujel. Takže taková zásada hlavní pro zjišťování zda je oprávněnost stěžování si na krátký intervaly je to, že já s tím autem najedu třeba 20 kilometrů a dívám se, jak se v gramech zaplnil filtr. No a v těch gramech maximálně 1 gram. A ono se to dá spočítat, pak tom i vlastně do těch intervalů, rozpočítat do intervalů. Takže když to třeba stáhnu na 10 km, jo, na 10 km 1 gram, kdyby to bylo, tak 100 km je to 10 gramů. Jo, 100 km 10 gramů. No a jednotka může regenerovat klidně už v 10, jo, ale regeneruje často tak 20-30 gramů. To tady zjistíme taky, v kolik gramech regeneruje. Přirozeně. Necháme to přirozeně všechno vyregenerovat.
Takže důležitý je sledovat ten nárůst těch sazí, jestli... Kdyby narůstaly rychle, kdybych už měl o 5 gramů víc, jo, tak řeknu, fíha, tak to je fakt drsný. Tak to zákazník si opravdu stěžuje právem. Teďka zatím ještě nevím, teďka mě to spíš jako v prvních chvílích úplně připadá jako normální, ale uvidíme dál, jo. Takže teď nám to jako trošičku zrostlo, jo, 13,9, mám pocit, že tam bylo 13, no kolik tam bylo, přátelé, dejte si to video zpátky, řekněte mi to, kolik tam je. Já se musím podívat potom na ten log ze začátku. Tak já nevím, zatím to vypadá dobře, ale nemůžu pustit auto zákazníkovi s tím, že je to všechno v pořádku a najet s tím 20 km, to je nesmysl. Střiky tam byly neskušebně. Tady máme nějaký protokol, který vyšly dobře. Který zkušebnám nemusíme věřit, uděláme si test, víte jaký, jo? Test střikovačů. Ty testy provedu stejně. Za prvý z důvodu svého záznamu, abych měl záznamy. Za druhý pro toho zákazníka, aby něco měl, že se něco testovalo a že to je v pořádku nebo není v pořádku. Tak jako u lékaře se dělí vyšetření. A zákazník si přeje, aby to vyšlo dobře. Tak tady by si zákazník měl přát taky, aby to vyšlo dobře. Ale bohužel musí za to měření zaplatit. Zatím, jako jsou zdravotní pojišťovny, nejsou žádné pojišťovny diagnostické, že by dotovaly, že nás žádné pojišťovny nedotují, takže nám musí platit ty zákazníci. Tak. Podívat, kolik to se je v duchu, ale teďka jsem ve městě, je to tady trošku složitější. Je tady velký provoz. Součinitel Lambda jsem tam mohl dát, protože se tam nevejde. Budu tam dávat ostatní parametry, až když budu testovat komponenty. Takže tohle je opravdu jenom log zaměřený na detekci buď normálního stavu nebo nenormálního stavu, zatím je to normální stav. To jsou hlavně ty saze, které mírně stoupají. Vlastně 13, kolik? 14, teď už 14. 14 gramů za 150 km. Jo, má to 150 km od regenerace. Nevíme samozřejmě, kolik tam zbylo po té regeneraci, jo, poslední. Ale když budu předpokládat nulu, teoreticky, tak 14 gramů za 140 km. To se docela hezky počítá. To je 1,4 gramů za 10 km. Za 10, ne. Za 14. Teďka nemůžu počítat, pomoc, teď jsem v provozu. Ale je to tak jako na hranici, no. Je to prostě plnění klasický. Tak já tady přejedu, jo, přejedu. Tak. Takže i tímhle způsobem, přátelé, to se dá rozpočítat, jo, kilometry od poslední regenerace a gramy. A tím si vlastně rozpočítáte, kolik je třeba na kilometr nebo na 10 kilometrů gramů. A jak jsem říkal, maximálně 1 gram na těch 10 kiláků, jo. Víc ne. Tak to si ještě pořádně rozpočítám, ale myslím si, že tady jsme tak na 1,5 gramu. Jo, teďka tady je dobře vidět, že to lehoučce roste, je tam už 14,04 gramů. Takhle dám myšku. Tak. Co je důležité, taky jo, tady vypínám start-stop, protože já potřebuji vidět i ty volnoběhy, to znamená, když stojím na křižovatce, jaký je ten protitlak, jak se zvyšuje, takže ten městský provoz je dobrý v tom, že často stojím na křižovatce a dívám se, okolik vyrost ten diferenční tlak a pak se to lze srovnat, jestli i takhle logicky stoupá uměrně i ty saze. Jo? A z toho se dá usuzovat trošku ten výpočet, jestli je v pořádku nebo není. To vám ještě dovysvětlím potom u počítače.
ale teďka máme diferenční tlak 12 hektopaskal, což je úplně to samé, co předtím, jo, ale sazená o 1 gram trošku narostly, jo. Takže je tady trošičku vidět nepatrný rozdíl v tom, co říká tlak diferenční, ten říkal, hele, pořád to samý. A v tom, co říkají ty saze, jo, o 1 gram nám to vyrostlo. Ale jsou to všechno malé hodnoty, malé kilometry, potřebujeme najet víc, aby jsme se podívali objektivněji na ty věci. Všechno loguju, takže mám to tam. Máte takové školení, přátelé, trošičku, a já si i zároveň ujasňuju, to je jako pro mě dobrá věc, jo? Jako já jsem v životě takhle jako nemluvil při diagnostice a já si to takhle ujasňuju, když člověk mluví nahlas, nebo aspoň u mě to tak je, tak si lépe uvědomuje, co říká, na co myslí a lépe se soustředuje na to, co říká. Jakmile myslí v duchu, tak myslí na milion věcí, hlavně my chlapi to tak máme. Takže tohle mě nutí nemyslet na nic jiného, než na tu diagnostiku, protože jinak bych plácal 5. přes 9. Tak, teď se blížím, kam já to vlastně jedu. Jo, už vím. Tak, já bych měl jako teďka takovou snahu, mám jako komentovat ten provoz tady, jo. Říkat si ty chyby, říkat ty chyby těch řidičů, jo, nadávat na ně. To je strašný, co? To je hrůza, prostě. Jak ty lidi ještě to natáčí, dávají to na YouTube, jo? Jak jsou všichni kreténi kolem a ten, který jezdí, je prostě nejlepší. Ach, jo. Kam to vede, tohleto nadávání? Takovýho člověka bych poslal do Indie, ať tam jezdí. Tam by přišel ohlasivky za chvíli. Přitom tam je nejmenší nehodovost. Tam jsou jiný lidi. Tak. Volnoběh. 13 hektopaskal, pořád stejná hodnota, nebo tam bylo 12, 12 tam bylo, 12. Taky záleží na poloze igru, jo, teda, ale dá se říct, že v zahřátém stavu by to měla být objektivní hodnota, i když je igru otevřen. Tak je po zkušební jízdě, takové té první, oťukávací a pojďme se podívat na ty parametry, které se změřily, jestli jsou nějaké zvláštní, divné, paranormální, anebo jestli jsou klasický v pohodě. Tak první, co mě tady napadlo, abych vám ukázal, je maximální nebo minimální a maximální diferenční tlak. Takže ten minimální na začátku, ten jsme si už i říkali, ale já ho tady zopakuju, byl to, teda tady je volnoběh, tak tady někde volnoběh, takže to je ta růžová 11,5 gramů tady hektopaskaly, takže to je ta zelená, je tady nějakých, no, 15 hektopaskal, podívám se ještě, jestli tady není, a tady ještě začátek úplný, tak tady úplný začátek, tak tady bude, tady je volnoběh, ještě se podívám dál, že se také jako zdrcnu, ty vidíme líp, tak. Tady jsem měl chviličku volnoběh, tady jsem zavíral bránu, takže tady. Volnoběh jsem poznal podle toho, že tam mám ty otáčky bílý 861 a mám tam i polohu plynu, tu vidíte tady nahoře, tady poloha plynu, takže 14,9 to je vlastně puštěný plyn. Takže tady máme teďka 12 hektopaskal, jo, to je ta zelená, zelený údaj, takže 12 hektopaskal je minimální hodnota na začátku zkušební jízdy. To je potřeba si zapsat, protože na konci té zkušební jízdy je potřeba si zapsat i na ten volnoběh zahřátý, na ten samý režim, kolik bylo na konci po ujetí těch několika kilometrů. Všechno si zapíšeme. Tak a teďka mě zajímá ten maximální tlak. Já jsem teďka na začátku tady dělal takovou jako akceleraci, tady už to vidím, jak se tady šlo úplně nahoru, takovou zkušební. Takže myslím za jízdy akceleraci, jo, ne volnou akceleraci. Takže to bylo tady a můžeme se podívat, na kolik to vyjelo. Tak, ještě jdu zpátky, to jsem přehnal. Takže tady, jo. Můžeme si to ještě trošku zvětšit. Aspoň vyzkoumám, jak se to zvětšuje. Jo, zvětšuje se to vůči začátku, takže dám si tam začátek takhle. A zvětším si to. Žít. Tak, a tady nám tlak vystoupal
Když jsem to vlastně dal úplně plnej, tak tady máme nějakých 160 hektopaskál, 160 milibar, jo? Že při těch maximálních otáčkách. Tak tady si ještě můžu dát polohu plynu. Tady jsem byl úplně na podlaze, je tady napsáno 60,8, je to poloha plynu v procentech, ale ne absolutní, ale nějaká poměrová, nevím, jo, ale prostě byl plnej. Takže minimální 12 a maximální 166 hektopaskal. Jo, 166 v plný zátěži v těle vysokých otáčkách není nijak moc. Jo, je to slušná hodnota, úplně v pohodě, filtr nemá, není ucpaný, takže normální režim, úplně v pohodě. Tak, podíváme se teďka na ty teploty. Když si zrušíme tady ty hmotnosti sazí a tak, které nás teďka nezajímají, a dáme se tam v té akceleraci pouze ty teploty, jsou tam 4, tak já začnu od toho turbodmychadla. Jo, tak turbodmychadlo, prosím pěkně, vyjelo až na skoro 700 stupňů Celsia, takže je vidět, že opravdu teplíčko z motoru jde opravdu. Takže tohle je vlastně teplota před turbem, takže teplotní senzor krásně ukazuje i do maximálních hodnot. K tomu si tam přicvaknu ještě teplota na výstupu turba, ta už je trošku menší, tady vidíte, jak turbo docela pohlcuje teplotu a to je opravdu, ty čidla nejsou moc daleko od sebe, jo. Takže pokud bylo 700 před turbem, tak za turbem je 422. Tomu bych věřil, jo, to bych bral jako, že teplotní senzor je taky v pořádku. Pojďme se podívat teďka ještě na, na ty senzory potom. Takže tady bude teplota na vstupu, neboli za katem a před filtrem. Takže tu teplotu vidíme tady, já ji teďka takhle jako zvýrazním. Vidíte, že tam opravdu ten katalyzátor vlastně tu teplotu docela jako bere si ji, takže to zpoždění tam je vidět docela dobře. Vyjelo to na teplotu 370, jo. Dokonce tam vidět určitá setrvačnost té teploty, bude jít ne, když katalyzátor pohltí teplo, tak pak ho chvilku zase se z něj dostává ven, zatímco teploty před katalyzátorem prostě už klesají, takže tady vidět krásně ta setrvačnost toho katalyzátoru, té hmoty, těch několika fotbalových hřišť. Tak, pojďme se podívat na poslední teplotu a to je výstup filtru částic a zdůrazníme si ji tady, tak vidíte, že tady se nám jako teplota za filtrem nějak extrémně nemění. To se mi zdá trošičku zvláštní, i když nejsem si úplně jistý, podle mě by ta teplota měla trošičku vyjet nahoru, jo? To znamená, tak jako byla setrvačnost toho katalyzátoru, tak si myslím, že podobná setrvačnost by měla být i u toho filtru pevných částic. Je to zároveň i SCR katalyzátor. V každém případě by ta teplota podle mě měla být trošku vejš. Jo? Takže tady si píšu takovou poznámečku, zkontrolovat čidlo, teplotní čidlo za filtrem pevných částic. Jo? Když teďka o tom budu přemýšlet, časté regenerace. No, mohlo by se stát, že jednotka, kdyby dostávala špatnou informaci od teplotního čidla za DPFkem, což je teplotní čidlo monitorování regenerace, tak by mohla tu regeneraci mít za prvý delší a za druhý by mohla být klidně i častěji. Jo, myslím si, že jo. Takže tohle je jedna taková věc, která je zajímavá. Podíváme se na to, soustředíme se na to i v jiných režimech, takže nás bude zajímat takhle, že to zdrcnu. Tak se můžeme tady podívat na tu teplotu za filtr pevných částic. Vidíte ji tady teďka zeleně. Tady nám trošku vystoupala nahoru. To je tady ta. Na nějakých 300 stupňů. Takže tady vidět, tady se dvakrát akcelerovalo, tady se řadilo v plný zátěži, takže tady je to opravdu hodně. Takže opět teplota před turbem úplně nahoře, ta vrchní 674. Dobrý, je tady vidět i ta setrvačnost toho katalyzátoru, nevím, jestli to dobře vidíte. Tady je katík, jo, a tady je výstup filtru. Katík, výstup filtru. Takže před filtrem, za filtrem. Před filtrem, za filtrem, jo. Tohle to je před katem. Takže před katem, za katem.
tady docela dobře reaguje, tady už byl kat zahřátej, takže tady podle mě ta setrvačnost není tak velká. A za filtrem už se ta teplota trošičku lepší, takže nebyl zahřátý, asi pořádně prohřátý katalyzátor a hlavně ani nebyl pořádně prohřátý ten filtr pevných částic. Tady už ta setrvačnost je vidět, že ta teplota vystoupla, že se tam něco děje. Jo, takže tady už jako si myslím, že to není tak strašné, to už je to dobrý. Podíváme se na další režim, jestli tam bude ještě nějaká zátěž někde. Tady už nic moc, tady už jsem měl jako pijanko. No, můžeme se tady podívat ještě, to už jsou vlastně ty teploty. Takže to nám takhle stačí. A teď, přátelé, je tam teda malá poznámka teplota za filtrem pevných částic, prověřit teplotní senzor, ale teď nám jde o to, že si dosadíme do tabulky, tady jsem si takovou vytvořil narychlo tabulku takovou, pojďte se na ní podívat, kde vlastně potřebuji vypočítat, jak rychle se plní filtr pevných částic podle těch údajů, které jsem změřil. Takže narychlo jsem si tady zadal do tabulky, kolik kilometrů to celkem ujelo té zkušební jízdy. Takže já jsem ujel 43 kilometrů, to si myslím, že je solidní na to, aby se dalo spočítat průměrně, kolik ten filtr se plní. Samozřejmě to, co si myslí řídící jednotka, jo? My nevidíme totálně realitu, ale vidíme, co jednotka vypočítává. Takže 43 kilometrů jsem ujel. Naměřené saze na začátku logu nebo na začátku jízdy bylo 13,4 a na konci toho logu, na konci té jízdy bylo 15,5. Takže tady hnedka mám rozdíl, že je 2,1 gramů. Takže přátelé, za 43 kilometrů se navýšily gramy sazí pouze o 2,1 gramů. Jo? Takže to není nijak moc, já jsem říkal, že tak 10 km 1 gram, nebo do 1 gramu, takže tady to vychází to dobře. A pro takový lepší přepočet, nebo lepší představu jsem tady do té tabulky dal i jako výpočty, takže na 1 km to je tolik gramů a na 100 km je to 4,8 gramu. Jo? Na 500 km by tam mělo být, já samozřejmě asi dosáhnu těch vyšších kilometrů ještě, jo? Ale přece jenom aby tam byl nějaký studený start a tak. V každém případě na 500 km, kdyby to teda jelo v kuse 500 km, tak tam bude 24 gramů, což už jednotka může zahajovat regeneraci. Takže pokud by to auto pořád jelo, nezasínalo by, nestartovalo by, studený starty, že jo, plnějí DPFko, to se ještě všechno uvidí, ale pokud by to auto jelo pořád stejně, tak za 500 km tam bude 24,3, což je tak jako na spuštění regenerace. Jo? Já uvidím, kdy se spustí vlastně, ale myslím si, že se spouští mezi 20 a 30 gramů. Jo? Někdy i samozřejmě později, pokud se nezadaří. Takže to je toto. No a na 1000 km 48, takže pokud by tam nebylo SCR-ko v tom DPF-ku přímo, tak by se jednotka mohla klidně při 50 začít regenerovat úplně v pohodě, ale tím, že tam je SCR-ko zároveň na stejném nosiči, tak to znamená, že jednotka musí často regenerovat, aby prostě ty saze z toho zlikvidovala, protože saze bránějí tomu systému SCR. Jo? Takže jako zákazník říká 350 km, to by to muselo regenerovat při nějakých možná 20 gramech, jo? Ale všechno uvidíme. Ale chci říct, že tyhle ty závěry, co tady vidím, takže tam nevidím žádný velký průšvihy. Otázkou jsou ty studené starty. Jo? Takže co mi tady zůstává, napíšu si to klidně sem, potřebuji ještě zjistit, jestli tam není čip. Jo? To znamená, já potřebuji ověřit reálné kouření. Jo? Jak to kouří, prostě hodně. Jo? To znamená, tohle, tady si budu ověřovat, jestli náhodou fakt to hodně nekouří, s tím, že zjistím, jestli tam je nebo není čip. Zákazník to koupil někdy před 2 lety, takže to nekoupil úplně nový. A předtím, kdo ví, jo, tyhle auta se hezky a rádi čipujou, takže uvidíme. V každém případě koncovka je krásná, čistá, že všechno funguje. Jo? Tak, další věc, kterou ověřím, je, že musím najet hodně kilometrů, potřebuji minimálně jednu regeneraci. Jo, to znamená potřebuji najet aspoň nějakých 200 km. Jo, takže vemu si to do Prahy zpátky prostě a
uvidíme. Budu dělat i režimy klasický, že zapínám, vypínám, takže i město, jo, zapnout, vypnout, nákup a všechno takový. Tohle všechno musím zmonitorovat, takže toto to udělám. Tak, co ještě? Jedna věc ještě napadla, kterou jsem tady neřekl. Do té tabulky jsem si tady zadal i diferenční tlak na začátku a na konci jízdy. Jo, to jsem vyčetl z toho logu. Takže na začátku bylo 12 milibar na volnoběh, zahřátý volnoběh, a na konci bylo 13. Samozřejmě filtr a katik nebyl tak zahřátý na začátku jízdy jako na konci, ale je tady nárůst jenom o 1 milibar. Když to nárůst v gramech je o vlastně 2 gramy. Takže myslím si, že tam bude trošku přispívat i ten špatný výpočet řídící jednotky. Jo, takže tam jde o to, že ta jednotka bude mít trošičku rozladěný ty výpočty, jak rychle se má plnit filtry plný časis, protože jednotka nevypočítává ty gramy, sazí jenom z tlaku, jo, ale hlavně z toho, kolik tam má popílku, jo, z toho, jak se vypočítá popílek. Takže o to nám taky půjde podívat se, jestli při těch dalších kilometrech a dalších kilometrech se nebude hodně rozlaďovat, hodně se roztahovat ty nůžky, ty čelisti těch nůžek, co se týká gramů a milibarů. Pokud to půjde spolu, pokud půjdou ty milibary nahoru toho diferenčního tlaku a zároveň i gramy, tak si řeknu, dobře, ano, je tam reálný plnění toho filtru, jo? Je tam reálný plnění. A v té souvislosti mě napadlo ty špatné výpočty na stočení kilometrů. Jo, je, pokud se u té Audiny stáčely kilometry, tak by to mohlo ovlivnit. Proto si na to vezmu diagnostiku, kde si vypočtu, kolik popílku by mělo být pro určité kilometry. To vám ukážu. A pokud to bude rozladěný, myslím, že tam bylo 26 gramů popílku, tak bych upravil ten popílek. Ale to všechno až po objektivnějším větším počtu kilometrů na to. Jo? Takže to bych udělal, pokud nebude čip žádnej tam, tak udělám tuhle tu korekci a zkusím, jak to vypadá. Jo? Pokud tam budou souhlasit ty kilometry, tak se pustím do testování komponentů a to začnu kompresí, EGR systémem, vlastně pozorovat třeba i za jízdy, nebo udělám test EGR ventilů, tam jsou dva, a ukážu vám taky ten motor, jak co kde je, jak to funguje, abyste i vy, začátečníci, kteří neznáte ten systém, tak abyste si přišli na svý. Uděláme z toho takový školeníčko. Takže, přátelé, máte se na co těšit. Tak zatím pro tuto chvíli to necháme tak a teď s tím budu zase jezdit, abych najel víc ty kilometry, budu všechno logovat, protože potřebuju pořád někam jezdit. Využívám toho k jízdě, ne, že bych jen tak bezbřeze jezdil, to dělám nerad, to radši testuju komponenty, ale skutečně s ním potřebuju jezdit, takže co bych jezdil se svým autem, prostě budu jezdit s tímhle a potřebuju to dostat do nějaký regenerace. Přirozený, nebudu dělat servisní, nebudu, budu dělat přirozenou regeneraci. Tak, přátelé, mám těsně před regenerací, protože podle slova zákazníka 350 km interval a já mám už 320 km od poslední regenerace, takže všechno nahrávám a až se spustí regenerace, nebudu koukat na displej, budu koukat před sebe, samozřejmě, a až teprve doma všechno zanalyzuji pro vás, pro sebe, pro zákazníka. Tak jdeme na to. Tak. Už to regeneruje, ale asi nic nevidíte, protože to tady dělá takový čáry. Ale jenom si říct, že už tam je kolik? 350 km a zašla regenerace. Jo. Je tam i čas zapsaný, jak dlouho trvá, super. Je tam i doba vstřiku. Takže podíváme se pak na to, jak to vypadá. Takže teďka je vidět, že zašlo hoření sazí samo o sobě. To znamená, že jednotka tam dává kyslík a vypnula dostřikování. Takže ano, vypnula dostřikování a teďka saze hořejí ve filtru úplně sami. Tak tohle je nejdůležitější část, aby jsme se dozvěděli, kolik sazí tam vlastně prakticky bylo. Tak.
Tak, zajímavá okolnost, že regenerace skončila. Vyloženě zadní teplotní čidlo říkalo, hele, už tam zase nejsou, prostě teplota se snížila. Ale zůstalo tam 6 gramů sazí. To vypadá, že těch 6 gramů je od řídící jednotky nalhaná hodnota, jo, vymyšlená. Takže zřejmě opravdu přistoupím k tomu, že tam změním ten výpočet toho popílku, aby ty sazy byly reálnější, aby to spadlo o 6 gramů, aby se to vlastně pomalejš plnilo virtuálně v té jednotce a zbytek u počítače. No, tak jsem v polovině trasy na dálnici, regenerace je za mnou a mi to nedalo, tak jsem se hnedka podíval, jak dlouho trvala regenerace. Tady ta křivka, kterou teďka jsem zvýraznil, je doba regenerace a je to tady 660, to je nějaký nápis, 665 sekund, jo, což je zhruba 11 minut. Takže regenerace trvala 11 minut. A to byl čas, který vlastně způsobil pád sazí z 21 gramů na zhruba 6. Takže regenerace byla docela krátká. Jo, na to, kolik se spálilo. 10 minut je docela málo. To znamená, tam nebylo moc sazí. Jo, dokonce na konci té regenerace, já to udělám jenom takhle v rychlosti, je vidět, jak teplota docela rychle za filtrem pevných částic spadne dolů. To znamená, že ten filtr tolik sazí skutečně neměl. Takže tohleto, co tady teďka zvýrazňuju, jenom se podívejte na tu grafiku, je pád té teploty za filtrem. A před filtrem je tohle. Takže před filtrem, za filtrem, jo? Před filtrem končí teplota o trošku dřív, já tam dám takovou tu značku žlutou. A za filtrem, takhle, před filtrem, jo? A za filtrem. Takže jenom chviličku tady prostě hořily saze. A hnedka to šlo dolů. Takže saze tam prostě byly tam fakt málo. To znamená, byla splněna nějaká minimální doba regenerace, ano, dobře, ale fakty zase tam nejsou. Ta jednotka si to podle mě trošku vymýšlí. Takže já teď udělám jednu věc, že udělám to, že změním popílek. Prostě změním trošku výpočet řídící jednotky, rychlost plnění těch sazí. Jo? To udělám hned. Takže mám ta napojenýho vaga. Jako tady spustíme. A teď pojedu dalších 100 kiláků, takže budu vidět, jak se ten filtr bude teďka plnit, jo, to udělím po prvních těch. Akorát blbý je, že nemám zapnutý zdroj, musím zapnout klíček, teda bez zdroje, tak snad nevybiju baterku tady na dálnici. Pokusím se udělat rychle a vypnu klimu. Tak, motor. Tak, paměť závad, dobrý. A dáme přizpůsobení a tady někde bude přizpůsobení hmotnosti popílku, vidíte to? Tak na to ťuknu, mám tady 26 gramů, takže přidáme, uděláme z toho starší filtr, aby si notka myslela, že se plní trošku rychleji, jo? Zkusíme to, uvidíme, co to udělá. Takže z 26 dám 36 třeba. Tak, 36. Hotovo a dáme start. Ano, nahradit. Bezpečnostní přístup nebo SFD. Takže bezpečnostní přístup zkusíme ještě. Takže bezpečnostní přístup. Tak a tady dáme 121, 2, 3, 4, 5 s S-kem. Takže S a 1, 2, 3, 4, 5. Tak uvidíme, jestli to bude SFD, tak máme smůlu. 123, 45. OK, přijato. A znova přizpůsobení a znova ten popílek. Takže přizpůsobení hmotnosti popílku. Z 26 dáme 36. Tady. 36 a dáme start. Tak, počkáme si, akceptovala požadavek, nyní nebude možné načíst znovu tento kanál, jasně, nevadí, ale máme změněno, jo,
Takže žádný SFD, nic, prostě bezpečný přístup, klasicky jako známe, hotovo. Tak, teď se dělá to, že se musí vypnout klíček. Cvak. Počkáme chvilku ještě. Tohle tady není, ale v originální diagnostice to je, že se musí vypnout klíček a čekat aspoň půl minuty. Takže počkáme půl minutky. No, omlouvám se za ten nekvalitní obraz, ale snad z toho pochopíte, o co jde. Takže přidal jsem teď popílek, jednotka bude mít jiné výpočty. Ze zkušenosti vím, že pokud přidám popílek, tak jednotka vlastně vypočítává pomalejší plnění filtru, neboli budou delší intervaly, což by nám mohlo pomoct. Jo? Tak klíček jsem vypnuli, aspoň na půl minuty, mělo by to stačit, zapínám klíček a ještě se podívám, kolik tam teda teďka toho je, toho popílku. Jo? Tak. Nic, ještě jednou. A podíváme se na popílek. Filtr částic. Objem popílku 36. Mám to tam. Tak, hotovo. A teďka se podívám ještě na možnost regenerace, jak to tady vypadá. Tady je pouze statická. A kde to je? Podíváme se, jestli tady je. Takže v nastavení není, pokud se nemýlím. Není. A podíváme se ještě do přizpůsobení. Do základního nastavení. A tady je někde servisní regenerace filtru pevných částic. A tady je za jízdy. Jo, tady je za jízdy. Tak, dáme za jízdy. Dáme start. A běží. Jo. To znamená, teďka je připraveno na regeneraci. Takže po vyresetování, nebo vyresetování, po nastavení popílku o 10 gramů víc je tady vidět, že jednotka začala na 24 gramech sazí a začne si teďka vlastně ty saze znovu vypočítávat, znovu dopočítávat. A co tady už je taky vidět, je, já jsem vyvolal servisní regeneraci, tu tady vidíte taky, takže už tady trvá, jsou tam vidět dostřiky, jsou tam teploty, všechno nahrávám, všechno vysvětlím později. Takže teďka budu doufat, že se ten popílek trošku upraví a že se hlavně zregeneruje na správnou hodnotu. Jsem si vzpomněl na jednu zajímavou věc, že vlastně těch 24 gramů, na kterým to začíná, když se mění ten popílek, je přesně hodnota, na který vlastně jednotka regeneruje. Takže ona teďka začala regenerovat, to jsem udělal já, to jsem vyvolal potom po té úpravě. A tím, jak jsem to vlastně spustil, tu regeneraci, tak teďka jednotka prostě bude regenerovat tak dlouho, až dosáhne zase těch malých gramů sazí. Jo. I když tam už saze nejsou, oni tam teď nejsou, protože jsme regenerovali před chvíli na dálnici a teď regenerujeme po druhý. Takže teď bude jistota, že ty saze tam prostě vůbec nebudou, bude to totálně vyregenerovaný a mělo by se to skutečně jako vynulovat, ten popílek, nebo mělo by to být skutečně na nízké hodnotě a potom by měla jednotka znovu začít jinak počítat plnění filtru pevných částic. Takže těším se na výsledek. A hezká hudba nám k tomu hraje.